Takže všichni meme, to bude tý a já na novému videa. Ok, určitě si pamatujete video z prostředna, jak jsem dělal. Link máte zde, tady budete mít někde nějakou kartu. Určitě jste, pokud jste to neviděli, jak se koukněte. A dneska si dáme exkluzivní zprávy. Určitě si pamatujete na Karla Onderku, jaký se přihlásil do prostředna. Samozřejmě se nepřihlásil sám, je to zkušený herec. A najal si ho Kazma. Ano, za všem stojí Kazma za tohle. Za všem stojí Kazma, celý to udělal Kazma. A Prima o tom nevěděla. Poslední večer, myslím, že to bylo, kdy měli jít všichni ke Karlu Onderkovi na večeři, tak ten byt se poupravili. Jinak v popise videa budete mít odkaz na video, úplně živý, je to 30-minutový, kde Kazma to celý dokumentoval, takže tak. A ještě, aby to nabralo větší grad, tak přihlásil do soutěže Pavla, jaký furt pil. Nevím, jestli on říkám dobrý to jméno, nevím. Když tak to pak opravím, když tak v editu. To je jedno, prostě ho taky přihlásil do soutěže s Karlem Onderkou. Jinak mimochodem Karel Onderka je herec najmutej Kazmou. A tak. Po celou tu dobu Kazma byl za zdí, kde měli prostě sklo, přes jaký nešlo vidět a oni tam byli schovaný. Co to dokumentovali. A Karel Onderka a Pavel měli v uchu sluchátko, prostě jak jim navrhli sami nějaký ty, nevím co, prostě se koukněte na to video, tam to všechno je. A měl ten mikrofon a to bylo jenom maskování, aby nebylo vidět to sluchátko, protože Kazma mu přes to sluchátko dával třeba řekni ty a takhle, víte co, takže to bylo takový, taková delikatesa, aby to ono. Celé jídlo. Tady dávám fotky, kde byste si měli všimnout ten rozdíl, co vařil on a co dostával pak z té trouby. Úplně dole byla restaurace, kde vařil profesionální kuchař a měl svůj celý tým a vždycky to jídlo uvařili, poslali ho nahoru po takovým, tady to máte. Celý to jídlo nikdo ho nechtěl jíst, protože si mysleli, že to je hnusný. Třeba ten zástupce té holky, ty striptérky, takže tak. Takže za všem stojí Kazma. Kazma dokázal udělat mega show, dokázal prostě udělat show Primě a Prima celou dobu o tom nevěděla. Prima o tom celou dobu nevěděla, že to je nahraný od Kazmy. Jak si asi můžete všimnout, tak Kazma nahrál i koncert na harfě, jako fejkovej Justin Bieber, byl v Praze jako fejkovej Justin Bieber, prostě spoustu, má na stream.cz svoji show, one man show, prostě a teďkon nedávno to dal najevo, bylo to na Seznamu, jsem se koukal, Kazma to udělal za účelem toho, že má kamarádu Vojtu, který má Tourettův syndrom, už hodně dlouho asna a chtěli by mu nějak pomoct s tou jeho nemocí a zašli za odborníkem, který jim řekl, že by to měli dát do reklam, ale že to stojí moc peněz. A tak napadlo Kazmu, že přihlásí do prostředna Karla Onderku, jaký bude mít Tourettův syndrom, bude mít lupenku. Karel Onderka celou tuto roli zahrál úplně fascinujícím způsobem, nahrál to úplně libově. Snažil se, bylo to fakt dobrý. I ten jeho kamarád opilej, nebo opilec, co se zavřel v rakvi, to bylo taky nahraný. Do rakve mu přidělali takovej zamykací, prostě co zamknete a ono to nepůjde prostě otevřít. To zpak zamknul a nemohl se z toho dostat, tak rozervali tu rakev. To taky bylo celý nahraný. Celý to jídlo vařil profesionální kuchař a jeho celý tým a prostě nikdo se toho nedotkl, nebo pár se toho dotklo, nikdo nepoznal rozdíl, což mě úplně dostává. To, co on vařil, to bylo úplně jiný, jak to, co dostával. To si nikdo musel všimnout. To si nikdo musel všimnout, ale nevšiml.
a Kazma to plánoval půl roku, takže dal si fakt na tom záležet. Jinak ten byt byl Pavla, to opilce, to byl jeho byt. Přidělali vlastně na dveře skříň, jakoby umělou skříň, blablabla. A pak tam vevnitř byli oni, měli tam akustickou pěnu, měli tam sklo, přes jaký nešlo vidět dovnitř, jakože k ním, a byli tam 18 hodin. 18 hodin zavřený a pozorovali celý ten štáb, všechno, a bylo to, podle mě Kazma by si za to zasloužil velký palec nahoru, protože to, co on odvedl, je fakt hustý. Tak jako vám malá informace, že Karel Ondrka byl jednu chvíli nejvyhledávanějším hercem na ČSFD, takže tak. Turetov syndrom byl za týden vyhledávaný 119krát, tisíckrát, já nevím, jak to mám myslet, prostě přes 100 tisíckrát za týden byl vyhledávaný a byl nejvyhledávanějším syndromem tady v Česku. Tak jo, já doufám, že se vám toto video líbilo, pokud ano, dáme hranici 50 lajků a u dalšího videa nebo livestreamu čus!